mikrofonu, kde má trenér Vojtěch Randoš. Vojto, tak dneska to na body nestačilo, tak co chybělo tomu, aby Liberec byl úspěšnější, protože tam bylo hodně nepřesností, špatná koncovka, tak co chybělo? Tak my jsme dneska vyhořeli jednoznačně na té koncovce, udělali jsme si strašně moc gólových příležitostí, byli jsme florbalovější, ale Třinec nám dneska ukázal, co to je srdíčko a přehrál to. Neděli Chodov, tak co čekáte od Chodova, protože to bude favorit, mají za sebou zápas v Lize mistrů, tak co od nich čekáte? Tak Chodov je kvalitní soupeř, to víme, ale my se na to nechceme moc koukat, chceme koukat spíš na sebe, máme teď na co, budeme se snažit zlepšit to, co nás trápilo v dnešním zápase, to je koncovka. Tak Vojto, děkuju za rozhovor a co v neděli daří hodně štěstí, díky moc. Díky. Hráčka zápasu Petra Škodová, tak Petro, zápas nevyšel, jsi sice hráčka zápasu, ale co chybělo tomu, abyste porazili Třinec? No, tak chyběla určitě lepší koncovka. Myslím si, že jsme měli fakt jako dobrý tlak do té brány, ale prostě tam byla špatná ta koncovka a to nám prohrálo ten zápas. V neděli hrajete proti Chodovu, tak s čím do toho zápasu půjdete, protože to bude asi úplně odlišný zápas, Chodov bude favorit, tak co vás čeká? No tak my chceme s týmem do toho zápasu nastoupit úplně jinak hlavama a chceme určitě prostě vyhrát a Chodov porazit. Tak díky moc za rozhovor a se daří v neděli. Díky moc.